Netradičně teplé dny na konci prázdnin dokázaly zvrátit letošní negativní čísla návštěvnosti hradeckého koupaliště Flošna. Ještě v polovině prázdninových měsíců hlásil provozovatel Správa nemovitostí Hradec Králové, že letošní sezóna bude pravděpodobně nejhorší za sedmiletou historii hradeckého koupaliště. Čísla ale nyní ukazují, že letošní sezóna nebude ta nejhorší. Tak ještě vlastně v třetím týdnu srpnu jsme si mysleli, že to bude úplně nejhorší sezóna, kterou jsme tady zažili z těch sedmi sezón. A nakonec ten poslední týden to krásně zachránil a my máme přes 72 tisíc návštěvníků ke konci srpna, což znamená, že už to není nejhorší sezóna, protože v roce 2014 jsme měli pouze 70 tisíc návštěvníků. Nad letošním létem, které je plné teplotních výkyvů, se podivují i samotní návštěvníci koupaliště. No tak oproti vlastně minulému letu to bylo horší, no, že míň toho koupání a takhle, no. Vzhledem k tomu, že Flošna má přihřívané bazény a počasí má být příznivé i v následujícím období, sezóna tady není rozhodně u konce. Tak tady na Flošně v Hradci Králové rozhodně sezóna nekončí. My máme vyhřívané bazény, takže když přijdou nějaký výkyvy teplotní, tak nám to vůbec nevadí. Ta voda bude mít vždycky minimálně 26 stupňů. Teď ji dokonce máme skoro na 28 stupních Celsia. A je tady krásně a co se týče toho září celku, tak má být teplo, mají být vedra jak tento víkend, tak příští víkend, takže my budeme otevřený a z toho důvodu, že je 50-metrový vnitřní bazén uzavřen, tak my stále jedeme od 6 od rána. Letní koupaliště ukončuje sezónu v závislosti na počasí. Letos se předpokládá zhruba v polovině září.